Tak, my si budeme dneska povídat o tom, vlastně, jaký je to být nevidomý a udělat si pořádně dlouhý výlet v zimě do Norska pod stan. A pověz nám o tom, jako, jaká vlastně byla myšlenka, nebo proč jste to dělali. Děkuji za tu příležitost, že takhle jsme se měli možnost jako setkat. Respektive já jsem vás ještě nikoho nepředstavila, takže... Chceš nás představit? Tak dobrá. vůdce výpravy první. Jmenuji se Vladimír Gazdák a myslím si, že jsem jednoho dne mě to napadlo, že by bylo dobré udělat aktivitu, která by širokému okolí v České republice dokázala říci, že lidé dokážou překonávat svoje hranice. A tak jsem se kontaktoval se Soncem, protože já sám jsem členem Lions Clubu, který úzce spolupracuje se Soncem. Sonc je sdružení organizací nevidomých a slabozrakých. A tak jsem si říkal, že projekt nevidomý a slabozraký v mrazivém prostředí, že může být jako zajímavá věc, protože tam člověk bojuje s mnohými nástrahami. Takže jsem vymyslel tuhle věc a předávám slovo dalším klukům, kteří jsou tady, protože byli nedílnou součástí a úžasnou podporou. Jo. Tak, povídej, Jirko. Jasně, já jsem Jirka, já jsem traser, to je taková jakože, já jsem průvodce vedoucí toho nevidomího, kterým je tady Honza. A tím bych vlastně přehrál heslo rovnou na Honzu. Takže takhle já jsem šel ve výpravě vlastně jako jeden z traserů, druhý traser byl Vladimír a střídali jsme se jakoby v trasování Honzy, to znamená prováděli jsme ho tou pustinou. Tak, Honzo, povídej, jak jsi k tomu vlastně dostal. Úplnou náhodou. Aby to představení bylo kompletní, já jsem Honza Heger a byl jsem teda v tom Norsku jedním ze dvou zrakově postižených, druhým byl Vilda Včala, na něho by se nemělo zapomínat. A já jsem se k tomu dostal úplnou náhodou, já jsem zrovna byl někde v Polsku na vodě a jen tak jsem vyukl na maily a kamarádka mi tam psala, že se potkala s jedním takovým, to byl Vláďa, a že hledá někoho, kdo by si troufnul, a totiž někoho pochopitelně zrakově postiženého, kdo by si troufnul na přechod z Grónska. A pochopitelně ono bylo léto, byli jsme na vodě, to člověk jaksi nevyhodnotí úplně správně, co všechno to znamená. A říkal jsem jasně, to zní zajímavě, do toho já určitě jdu. A tak nás s Vláďou propojila a začaly se dít věci. No a co třeba obnášela příprava na takovýhle výlet? No, ono, ty věci většinou zapadají do sebe, aniž by se o to člověk snažil. Tohle to přišlo asi 2 měsíce poté, co jsem četl knížku od Wima Hofa, takže já už jsem nějak předtím začal se studenýma sprchama a začalo mě to bavit, ale studený sprchy tě na Norsko nepřipraví. Jenom to bylo zajímavé, že už nějakou chvíli předtím, než mi do života vpadl Vláďa se svýma nápadama, tak jsem se začal zajímat o otužování a svým způsobem je to taky překračování hranic. Je to opět podstupování nějakého nepohodlí, ale přináší to benefity, tak jako většina věcí, které člověk dělá. Musí do toho investovat nějaké úsilí, aby to přineslo nějaké výsledky. A jaký to byl třeba pro tebe zážitek? Bylo to jako něco jiného, než na co jsi byl dřív zvyklý, jako na nějaký jiný výlety, nebo? Promiň? Nebo jako jaký jsi z toho měl zážitek potom z toho celého Norska vlastně? Jako pozitivní nebo negativní, moc velká zima, nebo jaký to vlastně bylo? Hergo, to nejde vchrnout do jedné věty. Tak, já jsem, když se začala plánovat Hardangervidda, já jsem říkal, že tam nejedu proto, abych si něco dokázal, že už jsem si toho dokázal dost, mě prostě strašně zajímalo, jaký to bude. A to, co se tam dělo, bylo tak mnohovrstevnatý, že o tom bychom si tady mohli povídat hrozně dlouho a mělo to samozřejmě i svůj vývoj. Já si myslel, že jsem byl relativně připravený v hlavě, to je
nejdůležitější. Nicméně stejně zima byla. Ale zima vlastně není to, co vadí. No tak je ti zima, no tak se eventuálně jednou zahřeješ. Co mě vadilo, bylo to, že ta zima způsobila, že já přeci jenom jak nevidím, tak na spoustu věcí musím šahat. A když to něco má 25 stupňů minus a méně, tak na to moc sahat nechceš. A hlavně po chvíli vlastně ani nevíš, na co saháš. A velice těžko se s tím manipuluje, takže mě tam neustále mrzly ruce do necitliva a nejenom, že jsem teda trpěl tím, že to bolí, no tak to přejde, ale trpěl jsem i tím, že vlastně spoustu věcí, které jsem zvyklý dělat, neudělám, protože na to vlastně přestávám vidět. Aniž bych na to kdy viděl, že jo, ale tam jsi slepá prostě dvakrát. No. Tak a to byly ty začátky, to člověk musel tak trochu pokousat a když jsem se tam nějak srovnal s tím denním rytmem, pochopil, jak se ty věci dějou, pochopil a nacvičil si, jak to mám dělat, aby to bolelo co nejméně a abych byl co nejefektivnější, tak přišlo přesně to, co jsem říkal, když do toho naliješ energii, ono ti to vrátí a ono tam bylo hrozně krásně, jenom bylo potřeba se prokousat tou úvodní fází. Takže vlastně nakonec na to přišel se to udělat, nezmrznout tam a vlastně si to i užít. Akorát to chtělo čas. A... Ne, já jsem měl obrovský support od kluků. Není, že bych se tím prokousal sám, oni mě strašně moc pomohli. No a třeba Jirko, jaký to bylo pro tebe? Jako ty jsi byl asi poprvé, ne? V takovýhle roli, kdy jsi dělal jakoby support. Jo, jasně. Přemýšlím. Třeba vyžadovalo to pro tebe nějakou přípravu předtím, nějakou specifickou? Ne, tam je strašně zvláštní to, jak předtím, než jsem poznal Honzu, tak nějaká moje představa o nevědomých byla prostě fakt jako, že de facto nesamostatný člověk. A mně se to úplně jakoby převrátilo a strašně prostě obdivuju, protože oni jsou schopní a Honza prostě na té výpravě prostě fungoval úplně na 100%. Jak prostě normálně vědomý člověk. Jo, žádný zdržení, prostě perfektně fyzicky připravený. Prostě jakože mě se úplně jakože obrátil takhle ten svět. Samozřejmě mají to o strašně moc těžší, než to máme my. Ale prostě to, co dokážou, tak to je neuvěřitelné. To fakt jako smekám. Já se tady červenám, že to mi nedělají. Jo, no to, jako tohle fakt pro mě bylo takový objevný. Prostě potkat někoho takového, který vlastně něco dokáže bez toho zraku a je schopný prostě fungovat úplně jak člověk s těma očima. Takže to jako fakt... A s čím vlastně nejvíc vy vlastně musíte jakoby pomáhat? Protože ty když jako nevíš, a ještě když máš zmrzlý ruce, takže už vůbec jako nevíš, co tam je, tak jak vlastně být okolo s tím vlastně v tu chvíli jako dávat ten support? No to je právě ten vtip, my postavíme stáno to celý. A vedeme ho, jakože, že vedeme buď hlasem, anebo navedl nějakou šňůru, ale... Přesně, já jenom potvrzuji to, co říká Jirka. My jsme stavěli stan a snažili jsme vést, jo, v terénu. Ale s dovolením malinko doplním ještě Jirku, protože on to hrozně hezky řekl. A ty, Honzo, si kdysi řekl, že chceš být inspirací pro B1. B1 je stupeň zrakového postižení. A ty si řekl, že chceš být inspirací pro B1, ale já ti musím říci, že jsi pro mě taky inspirací. To jsem potřeboval tebe doplnit, že spoustu jiných lidí inspiruješ. A to nerad bych teďka, opravdu nerad bych, aby to tak vyznělo, že chci nějak přehánět, nebo co, prostě takhle si mě, jo, takhle to na mě celé působilo. Tvoje osobnost. A už zatím skončím, protože myslím si, že jenom jsem se potřeboval k tobě přidat.
A dát konečně i tobě prostor už, protože... Děkuju. Ne, tak já jsem samozřejmě vnímal ty věci, které nešly, ačkoliv jsem si původně myslel, že by jít mohly, částečně, protože jsme podcenili plánování. To je pravda, já když se vrátím, ještě ptala si se na nějaký přípravy. No, tak to je vlastně ze zpětného pohledu naprosto směšný, protože my jsme se s Vláďou tady potkali jednou. On mě ukázal ten svůj expediční stan, to pořád ještě bylo někdy v létě, my jsme to tady 2krát postavili na zahradě a jakože teda máme splněno. Já jsem potom několikrát projevil touhu, ale pojďme to teda nacvičit v nějakých stížených podmínkách, ale přeci jenom jsme si na to nenašli čas. A tohle tě v tom Norsku vytrestá. Jo, když to po půl roce potom rozbalíme v Norsku, ten první den trochu foukalo, trochu chumelilo, nebyla to žádná hrůza, ale komfort to teda nebyl, mrzly ruce a já jsem zjistil, že já těm klukům vlastně nejsem schopný pomoct, protože po půl roce si nepamatuju, jak ten Vláďův stan vypadá a jak se to vlastně krusina staví. A vlastně jsem se do toho potom už nezapojil během celého týdne, protože se ukázalo, že je rychlejší, když ty kluci, kteří na to koukají, to prostě postaví. A to jsem chvíli musel kousat, protože jsem očekával, že do těchto věcí budu schopný se zapojit a budu schopný pomoct. Tak aspoň máš do příště tip, prostě, co si natrénovat dopředu, no, až někam půjdeš, že prostě s tím, s kým půjdeš, kdo bude mít nějaký stan, tak prostě ať testuje, no, dostatečně. No tak on, každý stan je jiný, já samozřejmě svůj stan si sám stavím, sám bourám, ale nedělám to v Norsku, pro boha, že jo, to je obrovský rozdíl. A nemám expediční stan, prostě se každý ovládá jinak. No, a na druhou stranu mi do toho vpadl Jirka a říkal, že o tom vlastně vůbec nemám přemýšlet takhle, že každý v týmu má nějakou roli a že pokud oni dva staví stan, tak moje role, která není o nic méně důležitá, je mezi tím nezmrznout. A ono to takhle odsaď vypadá směšně, ale ono i nezmrznout, tam je úkol. No, tam jako bylo, Honzovi byla opravdu, jak jsem hejbal, tak mu začal být zima. A v tu chvíli prostě to nebylo o tom, hele, necháme ho zkoušet stavět stan. Ale bylo potřeba prostě, jo, postavíme stan, ať je to co nechají zotový. Takže tohle byla jediná věc, v které on nebyl opravdu jakoby soběstačný. A fakt je, že je na sebe hodně tvrdý, protože ten stan já vidím a stejně ho stavil Vladimír, protože to je jeho stan, takže první dvě stavění prostě stejně to stavil on, že? Takže on je na sebe fakt on za tvrdý, protože já jakože, že prostě vidím, nějaký stany jsem stavěl, ale prostě když to člověk nezná, tak jako... Tak se tápeš, no. No jasně, potřebuje někoho, kdo pomůže, no. Takže... Přesně a je nutné opravdu podotknout, že se tam teploty, zvláště s příchodem tmy, začínaly padat k -30. Poslední noc jsme vlastně měli -40. Takže to, co Jirka, co tady kluci jako říkají, že opravdu úkol nezmrznout, to je velký, aby člověk neměl omrzliny, byl neustále v pohybu. Jo, protože ty teploty tam opravdu padaly hodně. No třeba tady v tom mraze, jak se to dělali s jídlem a tím, že i ta termoska jako vydrží v takovém mrazu, jako v tom dlouhoteplý pití. Jo, bez pohodě, termoskách to vydrželo bez problémů. A jídlo taky nebylo úplně jako zmrzlý na kost, že by nešlo koupit to tak. No, můžu pochválit, nezmrznou na kost. Jsou stále stravezla na tyčinky. Takže to bylo to, co mě ráno rozehřívalo, to jsem si dal tyčinku a oproti jiným prostě nezmrzne na kost a i v těch -30 byla stravedla. To jsi normálně volně v batohu nebo v spetáku nebo jako? Normálně jsem to nesl v batohu. Takže dobrý, otestováno. To jsem si říkal, co to udělá. Takže... Jo, dával si i ty mě ochutnat a opravdu musím říct si nic zmrzlého. Jo, a já mám jako důchodce už chatrnější zuby, takže umím to hodnotit. Takže to fungovalo i u tebe. Jo. Takže nevím, odkud jsi to vytáhl, Jirko. Já jsem si tyčinky nosil na těle, takže nevím, jestli si je trochu předehřívalo, ale opravdu nebylo to tuhý. Jo, já jsem to měl hozený má klasický batohu a třeba co
co nosím jiný tyčinky, tak prostě se stane, že to zmrzne a to už je jako trošku problém, člověk má pak strach o zubky. No mě taky normální tyčinky právě nejdou v mraze ukousnout, tohle a to v funguje. českým mraze, Jo, ne v norským. přesně jo. tak. Takže plánníci doporučuju. Tak aspoň nějaká strava je taková bezpečná. No a jinak Honza jel na sušený stravě, takový ty hydratovaný, abych to říkal dobře. Tak víš, že máš vždycky jídlo na jednu Jasně, porci, jasně. připravenou, takovou rychlovku. To byla klasika, já jsem měl takový alternativy svoje, co to já jdu na čínských polívkách a tak. Toho se najíš. No? Toho se najíš. No, Já jsem na sebe tvrdý. Přijde to takový jako na chuť, ale... Ne, docela jakože dobrý a ten týden já jako vydržím. Takže čínský polívky a nějaký masíčko, salámek a je to, takže to je jako samý problém. musím se taky přiklonit k Jirkovi, že taky jsem používal mix už nějaké dehydrované stravy, ale používal jsem i to, že jsem měl bramborovou kaši, do které jsem nakrájel trochu lovečáku nebo slaniny a šlo to bez problémů. Jo, loveček na všechny způsoby, to je jak nezaplatení. A já jsem si teda odnesl zážitek z toho, já jsem si odlil trochu olivového oleje, že si tím budu vylepšovat polívku do termosky. A ono to tam samozřejmě zmrzlo na kost, ale fakt na šutry. A tak jsem vždycky olivový olej vrazil mezi bundy, který jsem na sobě měl, když jsme vstali. A mezi tím teda Jirka připravoval snídani, dali jsme si snídani, vařila se další voda. Mezi tím olej trošičku povolil do té míry, že ždímáním lahve se podařilo z něho vždycky trochu vysunout, to se dalo ukousnout, ale že bych si ho přidával do polívky, to se nekonalo. A mělo to tu výhodu, že to člověku i promastilo ty popraskaný zmrzlý rty, takže vlastně 2 v 1. Dobrá vychytávka, kousání oleje. No a vlastně, kolik jste toho třeba každý den ušli, nebo jaká to byla vzdálenost? V jakým terénu a tak? To bylo hodně proměnlivý, ne? No, přesně tak. To bylo hodně proměnlivý, já nevím. Hnedka bych potřeboval říci, že cílem ani nebylo tentokrát jako ujít nějakou kilometráž. Cílem bylo hlavně to, aby lidi, kteří nemají tolik zkušenosti s polárními podmínkami, a je nutné říci, že ta Hardangervidda, na které jsme byli, ona i když je hluboce pod polárním kruhem, ale má je tam takový specifický atmosférický výkroj, kdy tam do této náhorní plošiny zasahuje arktický vzduch. Takže tam jsou arktické podmínky a přiznám se, že cílem nebylo se soustředit na to, kolik ujdeme, jakou kilometráž, ale jak lidi budou reagovat na ty podmínky. Jo? Protože tady já musím říct, že já poprvé, když jsem byl v této oblasti, tak první 3 dny byly pro mě šok. Byl jsem tam s jedním z našich největších polárníků, Mirkem Jakešem. A když jsem tam byl poprvé, opravdu pro mě nebylo důležité, kolik jsme ušli toho denně, ale jak já jsem se adaptoval na ty podmínky. A vím, že 3 dny pro mě byly takové jako zlomové. Po těch 3 dnech už to bylo dobrý. Ale 3 dny jsem si říkal, Ježkovi oči, to mi láme psychiku. Jo? Jdeš přes dešť během dne v mrazu, v chladu, nemůžeš se zastavit jako v létě a pak ještě si představíš, že vlastně lezeš v podvečer do toho zmrzlého stanu, kde je už relativně teplejc než venku, ale to opravdové teplo je až vlastně v tom spacáku, až tam zalezeš. Když si je uděláš. Jo? A tam pořád ještě ve spacáku máš rukavice, jo? Jo, občas i mokré věci, jo, které potřebuješ vysušit. Jo. Takže na tvoji otázku, že kolik jsme asi ušli denně, bylo to různé, proměnlivé, ale přiznám se, pro mě to nebylo to stěžejní.
Tam byl důležitý čas a ne kilometry. Prostě se ráno uvařilo, zbalily se věci, vyrazilo se a jak minula 4:00, tak se kluci koukali, kde bude nějaký pěkný místo, kde zakempovat. Takže bylo úplně jedno, kolik se toho ten den ušlo, ale víceméně se šlo podobnou dobu. Když to bylo rovný, ušlo se dál, když to bylo v kopcích, ušlo se méně. A třeba pro mě tohle byla ta nejlépe zvládnutelná část dne, protože běžky to je něco, co znám, co zvládám, tam nebyl žádný problém. Zajímavý byly ty saně, to pro mě bylo nový. No ale kousat jsem se musel v těch fázích před tím, než se vyrazí, no a potom, než se uložíme. No a vlastně takže tím pádem to bylo celý tak jako koncipovaný na pohodu, prostě jako že jste věděli od do, prostě, prostě jdeme na výlet, potom si tu prostě někde zakempíme a jako pohodička. Yeah. A vy jste vlastně věděli, že jdete nějaký předem připravený okruh a musíte se vrátit na start, anebo jste prostě věděli, že prostě řekněme týden prostě půjdete někam a pak vás někdo vyzvedne, nebo jak to bylo vlastně vymyšlené? Jirko, mi asi pomůžeš, prosím tě, Jasný, jak se jmenuje ale- to Hele, Ne, tak bylo naplánováno, že uděláme Včko, že se zakousneme do té planiny co nejhlouběji. Takže když padl, já nevím kolikátý to byl, 4. den, když jsme věděli, že jsem zhruba v polovině toho pochodu, tak se kluci podívali, kolik toho je za náma, kudy se dostat do toho jála, kam jsme mířili a naplánovali bod, kde to otočíme. Takže věděli jsme, kam chceme dojít a důležitý jenom bylo zlomit to včas, aby jsme tam opravdu došli. Kdyby jsme zašli moc daleko, tak by se nedělo nic jiného, než že by jsme si museli teda nadiktovat tu kilometrovou porci, kterou musíme urazit, ale na to vlastně nedošlo. Kluci to naplánovali dobře a vrátili jsme se úplně podle plánu. Šlo o to, že vlastně byla trať vlaková, my jsme dojeli na vlastně začátek té naší výpravy a pak jsme šli tak, aby jsme měli takový Včko mezi 3 stanicemi. Jo, takže jste se potom vraceli vlastně Jo. No ne. Vlakem jsme dojeli jakoby na nejdál a pak jsme se vlastně pěšky vraceli o 3 stanice asi zpátky. Viděli jsme tak jakoby Včko do té planiny. Říkám to dobře? Jo? Přesně To tak. se Já si žel nevybavuji přesně název ty... Haugastol a Usta Ano, Osset. ano. Haugastol, tam jsme vystoupili. Tam jsme vystoupili přes jezero nahoru Přesně na planinu. tak, přes jezero jsme zamířili do kopce, aby jsme se dostali na planinu. Tam jsme pokračovali, jak tady kluci o tom mluví, do toho Včka, co nejhlouběji vstoupit do Hardangervidy. Tam jsme došli do určitého bodu, víceméně jsme ho operativně volili. Jo? Pak jsme se otočili a druhým ramenem toho našeho pomyslného Včka jsme měli náš pochod skončit v rekreačním středisku Jejlo. Jo? Takže na tvoji otázku, jestli jsme se vraceli zpátky do bodu, kde jsme startovali, tak ne. Jedno rameno začínalo v jednom bodě a to druhé rameno toho Včka končilo v tom Jejlu. Jo, takže to bylo, jo. Ale jak říkám, cílem bylo opravdu zjistit, jak to snášíme všichni a jak vycházíme, jo, jak zvládáme ty podmínky. A vlastně bylo po cestě něco, co vás nějak jako překvapilo, jako že jste s tím nepočítali a museli jste pak operativně prostě nějak jako řešit třeba nějaký problém, prostě, který byl nějaký neočekávaný. Jak jsi to vnímal ty, Honzo? No, jedním z mých cílů bylo vrátit se bez omrzlin. To je dobrý cíl. A to se mně úplně nepodařilo. Aha. Tak to pro mě byl zlomový moment, když jsem teda ty byť lehký omrzliny zjistil. Ale ono to moc řešení nemá. No tak jsi tam někde na planině, zjistíš, že jsi lehce omrzlá. No a není to nikterak tragický, takže vracet se kvůli tomu nebudeš.
a jenom, no, vlastně byl to jeden podle mě z těch zlomových momentů u mě, kdy jsem zjistil, že si to tady mám přečíst, tak budu muset přeřadit na vyšší rychlost. A od té doby se to zvládalo paradoxně to zase o něco líp. Takže jo, byl to pro mě, řekněme, nečekaný problém, ale to řešení nebylo úplně na snadě a vlastně řešením bylo jenom pokračovat. A vlastně pro vás ostatní to bylo už jako jinak v pohodičce. Že tam nebylo nic jako... Ne, já myslím, že každý z nás bojuje s tím chladem po svém. Někdo se víc opírá o své nějaké životní zkušenosti, někdo ty zkušenosti, vlastně všichni sbíráme zkušenosti v této oblasti. Já jsem se snažil teďka pozorovat na sobě, protože se hodně doporučuje jako prevence před omrzlinami hodně pít. Jo, hodně pít, takže snažil jsem se co nejvíc pít vodu a tím pádem předcházet těm omrzlinám. Jo. A já jsem pil, až to Jirku trochu rozčilovalo a stejně. No, Honzo to jako fakt jako vařili jsme dost. A Kolik vám stačilo? na benzínu. Na benzínu ten plyn je takový, říkají nespolehlivý. Já jsem nikdy to, vlastně zkoušel jsem akorát jenom na Šumavě, na plynu, strašně to trvalo, nefungovalo to, jak to mělo. Já jsem nikdy ani plyn nezkoušel v těchto oblastech, se ti přiznám. No já jako, akorát na Šumavě jsem měl tu plynovou bombu, neměl jsem správnou směs, měl jsem letní směs a tyjo, vařil jsem na tom strašně dlouho, takže benzíňáky a bylo. Takže... Tak tam jsou dva důvody, proč ten plyn potom už nepoužívají. Že jo? Jednak při délce našeho pobytu už to přestává být efektivní cenově. A za druhý, ty nízké teploty, ten plyn má prostě problém s odpadem. Ty bys tu bombu stejně musel nad něčím zahřát, aby ti to celé začalo fungovat. Ano, souhlasím s tebou. Takže tady buď benzín nebo líh, ale ten plyn je ze hry. Jako vím, že to používají. Plyn je na to nějaký trik, že to dáš prostě ještě do teplé vody, snad ze spoda, aby to stálo v teplé vodě a plus jsou směsi, že Že to právě klasický zimní směsi, že jo? No, ale já jako vím, že ten plyn, všichni říkají, že je méně spolehlivý. A tam vlastně, když přijdeš o ten vařič, tak máš problém, protože neděláš vodu. No jasně. Takže tam bylo vlastně nutný mít co nejspolehlivější vařič. A ty benzíny prostě nám fungovaly, musím zaklepat. Jo. Ale prostě jsme na tom jeli bez nějaký poruchy. A kolik jste potřebovali benzínu vlastně tu dobu? Každý z nás táhnul litr a půl nebo 2 litry? To ne, já jsem tak 3 a měli jsme navíc. Takže na si osobu, myslím na osobu, že... Na osobu jsme myslím, že měli asi 2. No. A kolik jsme toho... Myslím, že na nás 5 se kupovalo podle mě 9 litrů. Jo, možná, že jo. A přebylo nám kolik? Litr a půl, 2 litry asi nám jo. byly tak nějak. Jo. Zbylo, ale bylo to tak jakože... Tak na hraně, S jistotou, no, jsme šli. To jsme si netrufili, aby to došlo. Já myslím, že to nebylo na hraně, protože takhle jsme to vypočítali. Jo, že asi kolik na osobu a na základě nějakých předchozích zkušeností, že kolik se asi mine. Jo. Takže a počítali jsme s tím, že bude asi taková ta rezerva, dejme tomu, že nám zbyde možná litr a půl. Jo. Když jak táhneš ty sáňky a netáhneš to na zádech, tak už nějaký kilo, jako, že se tady až tak neřeší. Jo. Ty sáňky jsou v pohodě, jak běžet za sebou, tam lepší tam dát o tu flašku víc, než míň, to na jistotu. A jinak zase netáhni zbytečného, to zase jako ne. Takže... Jo, hodovější, no, když to není na zádech. Jo. No, a Vidi.
Ne, já jsem se jenom tak zamyslel nad tím vším a vrátil jsem se v mysli zpátky do ty Běloby, jo, jaké to bylo, protože to... Jirka měl i tu zkušenost se Špicberkami, takže tam jsou ještě i další podmínky, jo. A věřím, že se zase do těch arktických oblastí zase vrátíme. Jo. Ale touhle poznámkou jsem to nechtěl ukončit, jenom jsem se tak zamyslel nazpátek, že co všechno to vlastně od člověka vyžaduje ta oblast. Jo. Protože ještě možná doplním k těm vařičům, snažíme se mít věci na dvakrát. Jo? A zvláště u toho vařiče, takže jsme měli dokonce i rezervní vařiček, kdyby se někomu nějak porouchal vařič, ať můžeme šáhnout po rezervách. Jo? Takže jsme měli vlastně ještě 2 náhradní vařiče, ještě všechno na benzín. Jo. Takže, 2. No. A myslím, když jsi u toho vybavení, tak jako, jaký tam potřebuješ speciální vybavení oproti tomu, kdyby šel třeba v Česku do hor, že jo? Tak tady je to asi taková jako sranda docela. Nesouhlasím. Nesouhlasíš? Ne. Krkonoše v zimě jsou drsný. No. Třeba. Jo. Mě ten kamarád vlastně Mirek jaký říkal, že jsou srovnatelný, on teda říkal, že jsou snad ne horší, když se tam podaří počasí než na severní pól. Tam samozřejmě na severní pól, že jo, medvědi, ty trhající se kryt, ale že ty Krkonoše dokážou být strašně krutý a tvrdý. Takže já jako, kdybych šel do Krkonoš teď, tak se vezmu to samý, co si beru do Norska. No a co si tam tak jako s sebou berete, co prostě jako, bez čeho byste tam prostě nešli? No, vařič. Ten je nutný, že jo, na vodu, spacák. Spacák s určitým teplotním komfortem. Tady s dovolením se obrátím na tebe, Honzo, protože ty seš vymakanej, hubenej, na rozdíl ode mě, jo. Ty jsi měl komfort teplotní? To je... Tak, oni kluci většinou to řešili tak, že tam měli spacák a do něho jako vložku spacák. Jo. Já jsem měl jenom jeden. Předtím jsem se koukal na video, myslím, Petr Horký. Jasně, říkáš dobře. A on se po 6 týdnech vrátil z Antarktidy, vybaloval věci, které tam měl s sebou a měl spacák s komfortem do minus 12. Říkal, že mu to tam vlastně stačilo a že když to šlo teda pod 30, tak si přes ten spacák hodil ještě tu tlustou péřovku, kterou měl na denně nošení. No tak jsem to dělal podobně a vlastně dalo se to, když se do toho spacáku člověk dobře oblíkl, tak to bylo v pohodě. Ale kdybych věděl, že ty 30 nebudou náhodný, 1, 2 noci, ale že takhle jsme tam měli víceméně každou noc, příště si ty spacáky vezmu 2. No, takže byste měli oba 2 po 2 spacácích sebou? Já mám schválně určitou formu, mám uvnitř svého spacáku, který má teplotní komfort do minus 30, myslím, ale i tak tam mám vložku z jednoho vojenského spacáku, která, aby pohlcovala to vlhko, které mám z věcí, které si suším ve spacáku. Tak tato vložka ve spacáku... Jako úplně tenoučku prostě. Jo, ta má pohltit to vlhko, které je zevnitř, jo, z mého těla, z mých věcí, které suším, ale pak ještě celý tenhle spacák si obalím ještě do žďáráku, který chrání můj spacák před vlhkem, které se vytváří uvnitř stanu. I ve stanu tím pádem používáš ještě žďárák. Ano, jo. Já vím, že táhnu pak víc věcí, ale zatím. Tak já mám spacák s membránou a žďárák jsem neřešil. A bylo to v pohodě. Byl jsem vlastně docela rád, protože potom už
když vidíš, kolik je toho namrzne zvenku, vlastně jenom tvýho odparu a odparu z těch věcí, které na sobě každou noc sušíš, tak představa, že mě to bude zůstávat uvnitř toho žďáráku. Byl jsem za tu membránu rád. Jak třeba oblečení, jako kolik vrstev jste na sobě měli, jako vlastně nestačí jedný podvlíkačky a na tomu jednu vrchní vrstvu. Jako minus 30 asi. Takhle ráno jsem měl na sobě třeba 3 bundy, ale potom už to nebylo tak. Na pohyb samozřejmě ty vrstvy ubíráš a jakmile se zastavíš někde na obědovou pauzu, tak na sebe okamžitě musíš něco hodit. Tam je důležitý trik, to je trik polárníků českých, Pavlíček, Jaké, Schweigner, tohle vymysleli, nebublíkat se moc a furt být takový jakože na hraně s tím, že ti začíná být zima, aby se nepotila. Ve chvíli, když se začneš potit, tak máš problém. Takže nepotit se a jít spíš méně oblečený. A oni mají ten trik, já to teda nedělám, pač nemám pořádnou péřovku, ale oni mají péřovku prostě ve vybavení a jdou oblečený prostě nějaký lehčí bundě a by byli v takovém jakoby sportovním a ve chvíli, kdy se zastavují, beru si tu péřovku. Takže takhle fungují a hlídají si to klima, aby se nezačali potit. To je ta zásadní věc vlastně v těchto oblastech. Oni tomu říkají komfortní pocit chladu. Tak. Jsem ještě nezažila pocit chladu, který by byl komfortní. Když se tam hýbeš a ten chlad nepociťuješ, začneš se potit a to je to poslední, co tam potřebuješ, protože toho se potom zbavit, té vlhkosti, to dělá problémy. No, tak povídej. Mě ještě by zajímalo, a to pro mé osobní jako poučení, protože jsme zkoušeli různé formy trasování u Honzy, jo? Protože sami jsme experimentovali v této oblasti, nebylo zřejmé, že co bude účinné, zkoušeli jsme zvonek, ale samozřejmě jeho zvuk mohl zapadat při tom pohybu ve sněhu, zkoušeli jsme provázky a tak dále. Tohle by mě jako hrozně zajímalo z tvého pohledu, Honzo, jaké formy, které jsme používali, byly nejvhodnější a co možná rozvíjet, jaké dovednosti bychom si mohli rozvíjet pro příště. Tohle je hrozně zábavný aspekt, protože, jak jsem říkal, my jsme tam byli zrakově postižený 2. Vilda něco málo vidí a bylo krásně vidět, jak to vůbec není kompatibilní, kdy někdy byly světelné podmínky takový, že on viděl náramně, ale sníh byl stvrdlej, takže všechno dělalo randál a to znamená, dělá randál ten před tebou, dělá randál to, že já posouvám, když dělají randál moje saně a já přes ten kraval už neslyším vůbec, co se okolo mě děje. A naopak někdy sníh změkl, já jsem byl úplně v pohodě, ale Vildovi se to blbě odráželo a byl v pasti on. To bylo zajímavé. No a pak teda mě přišlo legrační, jak navigovat, jak vodit člověka na lyžích, zejména na běžkách, je mnohokrát zdokumentováno, je na to metodika, ví se, jak to dělat. Já jsem se snažil klukům to vysvětlit mnohokrát a mnohokrát jsem narazil na to, že to dělat nebudem, to je moc složitý, pojďme vymyslet něco jiného a začali vymýšlet jiný obdobně složitý systémy a mnohokrát jsme tam vynalezli kolo a někdy to bylo moc zábavný. Jo? A někdy i nový kola fungujou. A stejně hrozně fajn bylo, když ta cesta byla dost široká, já jsem mohl jít vedle někoho spíš než za někým, že jsme si v pohodě mohli i popovídat a potom mě bavil jejich systém, kdy jeden šel vepředu, od něho vedl gumicuk na můj postroj k saním. Ode mě vedl další gumicuk na toho, kdo šel za mnou, na jeho postroj a můj úkol byl vyrovnávat ty tahy tak, abych měl pocit, že jsem v lajně, přičemž ale
co nebylo tak jednoduchý, protože ty gumisuky vlastně nebyly vycentrovaný, měl jsem to jenom na jedné kyčli. Nevěděl jsem, jestli teď zrovna za mě tahají teda gumisuky nebo moje saně, jestli to, co za mě škube vepředu, je to, že Vláďa mě po gumisuku posílá signál, anebo jenom se mu zasekly saně. Ale když si tohle všechno odmyslíme, tak celkově to fungovalo. Jo? Pořád jsem byl třetí bod tam někde na té pohyblivý, prohýbající se, no, řekněme, úhlu. A když se to vycentrovalo, tak ta navigace prostě fungovala. Hlavně důležitý bylo, že si kluci odpočali, že nemuseli mluvit. Protože do té doby, a to teda před Vláďou smekám, on prostě vydržel takhle několik hodin jít a říkat lehce levá, lehce pravá. Lehce levá, pak na mě zapomněl a říká, ty vole, hodně pravá. Jo. Ale vydržel to dlouho. To trošku, co já jsem bral jako úskalí, tak když se na nás bylo podíváte, tak on je stvořený pro pohyb v takovéhle divočině. To znamená, on udělal ten jeden posun těma běžkama, já jsem dělal 3, to bylo vždycky jako, že jak jsem menší, tak prostě to jsou lidi, kteří mají tak, jakoby to tělo připravené pro ten pochod v té divočině, ale prostě jsem vždycky vedle něj, když jsme šli v tom závěsu, prostě jsem se viděl takhle na ten gumicu, že jo, tak já vedle něj jsem makal. A ještě on je jakoby výborný lyžař, jo, že on prostě má styl, pěkně, on měl jak Fredka vždycky vedle něj. Ale tak dalo se to, Fíza je, tak jakože. Tady bych ještě jednu věc podotkl, protože nejsou mezi náma dva další členové, a to je Honza Doubek a Vilda, který je slabozraký. A my jsme ty role i měli jako i rozdělené, že Honza Doubek, přezdívaný Dub, tak bude víc po ruce pro toho Vildu. Jo, protože Vilda, jak už tady Honza poznamenal, tak on přesně, když jsou například, když je hodně silné slunce, jo, a slunečné paprsky všechno zalijou, tak jemu všechno splývá do jednoho. Jo? A taky potřeboval v některých momentech traséra. Jo? Jo, takže a oni, zvláště Vilda je výborný lyžař také, takže oni šli víc taky vepředu, protože v hlubokém sněhu je hrozně důležité. A i když je to rovná planina, tak je přece jenom výhodné, když někdo udělá stopu. A já například jsem mizerný lyžař a jsem byl vděčný, když mi kluci udělali tu stopu ve sněhu. Jo. Takže a přesně jsem to měl, jak to Jirka tady ukazuje, že zatímco tady Honza krásně, takřka stoicky a elegantně se posouval vpřed, tak já to musel taky tak dělat. Jenom to nebylo hnedka vidět, protože já byl jako poslední, takže jsem si svoji důstojnost uchránil po svém. Jo? Jo. No. Takže jste si to vlastně všichni užili. A vlastně Honzo, šel bys znova na takovýhle výlet? Líbilo se ti tak? Nebo by se radši do tepla? Ne, mně se to líbilo. Tak to je super. A doporučil bys to i ostatním, aby to prostě vyzkoušeli takovýhle výstup z komfortní zóny? Pokud zváží, že vědí, co dělají, tak určitě jo. Ale já jsem se o tom zrovna včera bavil s kamarádkou. Ona říkala, já bych to vyzkoušela, ale celý týden. A to nejde, protože když uvážíme, já jsem tam první 3-4 dny bojoval a opravdu bych kecal, kdybych nepřiznal, že jsem na začátku odpočítával noci, který budu muset ještě přežít, než se to zlomilo a začalo jsem nějak fungovat. Takže kdyby tam člověk jenom takhle nakoukl, tak si odnese pocit, že to byla hrůza a že to nemá cenu dělat.
ale ono to má cenu dělat. Ale musí se to člověk trochu naučit. Takže ano, já bych to doporučil, jenom teda je třeba varovat, že to není na první dobrou úplně jednoduchý. A mě teda taky trochu zmátl Vilda, který se tam vlastně vracel, ten tam byl podruhý a vyprávěl tak o tom, že to vlastně byla pohoda. No, jenomže vy jste ten rok předtím měli nižší ty teploty, Nižší že jo? teploty, teď je mnohem vyšší. Já jsem se trochu nechal ukolíbat tím jeho výkladem. No, člověk musí být připravený na všechno. A pokud teda je, tak ano, s klidem to můžu doporučit, jenom teda je třeba uvážit, že to bude skýtat určitý diskomfort. Dobře. Tak já se ještě zeptám, máte v plánu nějaký další výpravy, kam bys třeba chtěl někoho pozvat? Nebo na co hledáš třeba nějaký další účastníky? Určitě bych byl rád, kdyby byla možnost vyrážet takhle do těchto fyzicky a mentálně náročných oblastí. Rád bych pokračoval v těchto aktivitách. Byl bych hrozně rád, kdyby bylo možné dělat i nějakou vysokohorskou turistiku, například Malá Fatra, ale moc bych potřeboval, aby vznikala skupina lidí, trasérů, s velice dobrou kondicí, ale současně paradoxně s vysokou mírou empatičnosti. Jo, nelze mít jenom fyzickou kondici. To člověk si může vybudovat nějakým výcvikem. Jo, dobrá, začne běhat nebo začne nosit batoh někam. Ale nedílnou součástí trasování je vysoká míra empatičnosti a schopnosti se přizpůsobit a vcítit do jiného člověka. Jo, to je, sám za sebe říkám, hrozně rád bych pokračoval v podobných aktivitách, a to nejenom směrem k Norsku. Možná, kdyby se to jednoho dne povedlo, možná to táhnout do Grónska, jo. Ale i nějakou vysokohorskou aktivitu. Jo, v Alpách nebo Malá Fatra. Jo, díky. A kdyby se mezi našimi diváky nebo posluchači objevil někdo, kdo by tohle chtěl dělat, tak vlastně kam se ti můžou ozvat? Nebo kde najdou nějaké informace? Budu rád. Web třeba? Prosím? Třeba nějaký web, který kam je odeš? Určitě, kdyby mě někdo chtěl kontaktovat, tak jsem na stránkách Lions Clubu a konkrétně klub Lions Club Praha 1. a tam je na mě i mobilní telefonní číslo, i e-mail. Jo. A bude to i někdy jako napsaný nějaký akce, který třeba plánuješ, jako když se někdo koukal a říkal, jo, tohle je pro mě zajímavý, tak prostě... Já určitě o těchto aktivitách budu informovat SONS a na jejich stránkách to taky bude. Sdružení organizací nevidomých a slabozrakých. Já bych to promiň poupravil, je to sjednocená organizace. Jo, děkuji ti. Sjednocená organizace, ale vím, že je taky Honza v kontaktu s dalšími organizacemi, takže po těchto kanálech bychom se to snažili ty aktivity propagovat. Jo. Ale ještě jednou podotknu, a současně koukám na Jirku, protože hodně dobře trasoval a věřím, že ho přemluvím na další akce, jo, protože, jak říkám, chce to výbornou kondici, ale i vysokou míru empatičnosti. Jo, a to myslím. Já sice tohle mám, ale můžu říct dopředu, já tyhle ty výlety mám jako útěk od nějaký práce, kterou mám, od toho, že se starám o lidi. Rozumím. A teď to bylo tak, že vlastně od toho útěku, že se jakoby člověk celý rok stará o rodinu, že jo, děti toto, jedem někam na výlet, tak tam dělá průvodce a tak, ale tady tyhle ty útěky do divočiny já mám jakoby čistě kvůli sobě.
A tady tuhle výpravu, mě to zajímalo, strašně moc mě to zajímalo. Ale nevím, jestli bych chtěl jakoby pokračovat v tom, že vlastně z toho nějakého zajetého si neudělám ten svůj útěk do divočiny, že člověk prostě pustí veškeré starosti a stará se jen o sebe, že ještě tam má toho dalšího člověka. Nemyslím to špatně, že by to byla nějaká velká starost, ale prostě není to takový free výlet, ale je to prostě, když jako prostě se i starat nebo pomáhat prostě. Jo. Aha. A já to mám spíš jako útěk prostě k něčemu jinému, že si udělám jen čas sám na sebe a na tu přírodu. Takže nechci ti říkat stopro, že bych šel ještě někdy jako traser. Já jsem hrozně rád, že to takhle říkáš a proto když jsi se ty ptala, že kdyby nějací lidé a tak dále, já velice si uvědomuji jednu věc, že si to vyžaduje určité nasazení a že to není úplně výlet, jo. A čím víc lidí bude takových, kteří jsou schopni dělat trasování, tak budu jenom, například Honza se mě a věřím, že a snažím se to učit, echolokaci, jo. Takže čím víc budu znát takové lidi, kteří budou se postupně zkoušet různě v terénu, tak budu jenom rád. Jo. Tak jo, tak super. Takže kdybyste si to někdo chtěli vyzkoušet, tak se ozvěte Vladimírovi a on už to s vámi nějak vymyslí. Děkujeme ti. Tak jo, máte k tomu ještě někdo něco? Se neví. Tak já vám moc všem děkuju a užijte si nějaký příští výlet zase. Moc ti děkujeme. Tak jo. Děkujeme. Tak. Děkujeme. Jasně, dobrý, super, dík.